Takže vrhnul jsem se na knížku, která se jmenuje Dobrodružství na mořském dně. Je to soubor povídek a první povídka se jmenuje Všichni muži přes palubu a je to o expedici, která vyrazila na moře s úmyslem najít skameněliny mořských živočichů, které se před válkou nacházely v takové skalní stěně na útesu nad mořem, ale během války potom Němci celý ten útes vyhodili do povětří, protože v něm měli sklad prachu. A když vlastně z toho Ruska odcházeli, tak to tam vyhodili do povětří a tím pádem zanikly ty skameněliny. No a naše asi šestice dobrodruhů se vypravila na lodi hledat právě tyto skameněliny na dně moře. Kromě toho se také zabývali sledováním samozřejmě ryb, teploty moře a další různé vědecké výzkumy, ale nakonec se jim podařilo přece jenom kus té skameněliny toho ichthyosaura nalézt, a to sice až teprve, když je napadlo, že musí pomocí rumpálu, který mají na lodi, otočit některé ty kameny na dně, že vlastně ty skameněliny můžou být takzvaně obličejem ke dnu, takže když se jim to podařilo, tak to objevili. Je to taková povídka velice rychlá, je tam o tom, jak se vlastně ten hlavní hrdina naučil taky plavat a naučil se vlastně potápět pomocí nějakých šnorchů, později pomocí akvalungu a jak tam sledovali ryby, sledovali tam velrybu a tak dále a dá se ta povídka přečíst tak za 25 a 20 minut. Druhá povídka se jmenuje Mořské okurky a tady náš malíř byl opět přizván tentokrát k malování podmořského světa. On plul nebo se dostavil do Japonského moře a tady maloval, namaloval také nějaké chobotnice. Bydlel tady v domku, nejprve tedy jakoby pronajatém ubytovně, ale potom v domku u jisté stařenky a tam se dozvěděl o tom, že ona měla syna potápěče, který zemřel při jedné nešťastné akci právě pod vodou. Bylo zajímavé, že opět se dostavil režisér, který v první povídce filmoval podmořský výbuch a teďka chtěl filmovat útok chobotnice na potapěče. A vybudovali proto obrovské akvárium plastové, kam dovnitř dali chobotnici, dali tam potapěče a ten vystřelil z harpuny. Chobotnice však uhla, ta trojzubec z té harpuny narazil do toho akvária, to prasklo a všechno se to vyvalilo ven. A chobotnice, chvála Bohu, jak náš hlavní hrdina usoudil, byla velice blízko moře, utekla a uplavala. Takže to je takový zásadní moment toho druhého a Mořské okruky se to jmenuje proto, že on byl vlastně součástí lodi, která sbírala ty podmořské mlže, plže, nebo tady ty vlastně sumíše, kteří tam vlastně žijí a potom se používají jako potrava. Třetí povídka se jmenuje Podmořský dům a je to o další expedici, kam byl přizván malíř, aby maloval samozřejmě. A hlavně ta expedice měla za úkol poslouchat zvuky moře. Takže oni pod moře potopili takový jakýsi veliký batiskaf, který byl vevnitř vybaven co by dům, byly tam laboratoře, byly tam ložnice, byla tam kuchyň a dalo se tam samozřejmě ze zhora doplavat, ze spoda se do toho batiskafu vstoupilo a tam se vlastně v suchu a v kyslíku žilo, ale žilo se v tom tlaku, aby se tam mohlo pracovat dole a nemusel ten potápěč vyplavávat po každé nahoru. Během toho, když ještě byli nahoře v táboře s stanama, tak si tam vyprávěli nějaké příběhy. A jeden ten příběh byl o potopené lodi, která někde v tom zálivu se měla nacházet. No a shodou okolností oni při jedné té výpravě mimo ten batiska v tu loď našli. Měli tam také delfína, kterého se snažili vycvičit, aby donášel vlastně poštu například nebo nějaké nářadí a podobně ze zhora z té lodi dolů do toho batiskafu, ale při jedné bouři se ten delfín, který se jmenoval Saša, dostal nějak z takového ohraženého prostoru, kde ho cvičili a uprchl tam odsaď. Hlavní hrdina byl také přizván, aby si prohlédl skalní pevnost, obrovskou skalní pevnost, vytesané místnosti, vytesané skály, skalní věže. Všechno se to odehrává na Krymu u Feodézie a ta místa tam skutečně jsou, takže jako není to v té knížce smyšlenka. Hlavní hrdina, totiž malíř podvodního života, se také vypravil dolů do podvodního domu,
kde 10 dní strávil na expedici. Přitom se snažili nahrát nějaké zvuky těch ryb a dělali různé výzkumy. Také k ním potom poslali do kocoura, který tam s nima asi 5 dní žil. Když se potom vrátili nahoru, tak vlastně zjistili, že delfín se vrátil. Oni ho našli někde na pobřeží, přivezli ho zpátky a už ho naučili i nějaké triky. On byl najednou poslušný. Vodní dům potom spustili na 25-metrovou hloubku z původních 10. Opět se tam vystřídala posádka a když potom vypukla bouře na souši, hrála hrůzné spojení s tou podzemním domem, tak když se tam po bouři dostali, tak zjistili, že s domem to ani nehlo a všichni v něm uvnitř byli v pořádku. Režisérovi se bohužel nepodařilo nafilmovat vůbec nic z toho, co nafilmovat chtěl a Marlene, což byl ten hlavní takový propagátor tady těch aktivit, potom napsal našemu malíři už po sezóně dopis, že má mnoho záznamů zvuků z podmoře a mnoho dalších materiálů, které bude přes zimu zpracovávat. A náš malíř přes zimu zase zpracovával kresby, které měl jenom v náčrtech a podobně, takže takhle končí celá ta kniha. Spisovatel Sviatoslav Sacharnov je vlastně potapěč, je to člověk, který s mořem měl hodně společného a proto mohl i takovou tu knížku napsat.